Už kvorec pak od popoka tepetl Herschel, krucina, tak bude tady ticho? Tři jedničky, 16 dvojek, 8 trojek, 2 čtyřky a Honza? 3 plus 16 plus 8 je 27, plus 2 je 29 a 1 pětka. Správně. A 1 pětka. Olivere, vstaň. Kolikrát jsem vás učil, že se při proměňování přespočetných královských synů na zubní lékaře zavře pravé a rozhodně ne levé oko, Olivere. 62,5krát. Protože jinak vznikne co? Tři uklízečky. Správně, ženy pro úklid. Taky dobrý. Až teď půjdeme k vaší patronátní brigádě, tak tam, Olivere, drž raději jazyk za zuby. Blamoval bys celou školu. Sednout. 62,5krát. Jak to? Ano, dělám si vždycky čárky. Ale podívejme se. Člověk si myslí, že se žáci učí, vzdělávají, ale kde pak? Oni si dělají čárky. 62,5 a půl? To je zajímavé. Jak to, že půl? To zrovna vrazil do třídy ředitel. Ředitel do třídy nevráží, ale přichází. Ticho, ticho. Štěpán nám vysvětlí, co se právě stalo. Už zase jste při bouchnutí do stolu zapomněl přitisnout palec k ukazováčku. Dobře, Štěpáne, jak to už zase? No tehdy, v přírodopisné muzeu, když jsme dělali kravál. Angreš se tam tehdy proměnil dinosaurus. A zřízenec muzea tam vondlel. Dobře, Ines. Ty máš nejmíň co napovídat, Olivere. Tady máš pětka. A rodiče to podepíší. Ústřední půjčovna filmu Praha uvádí film Malý kouzelník. Podle stejnojmenné povídky Uwe Kanta.